Hoši, počkejte, až dojede Mesoš. Taky dobrý. Mesoš dojede? Ale vole, točí se tam potom, vole. Tam se neotočíš. No blbě, no, teďka jo. Tady to je výzva. Hele, tak zavolejte někdo Mesoš. Lízoš, jak jsi pokořili, jak jdem dál, vole. Pravej, ne? Tam je to, vyhrál. Ale co, pak je ten prostředí, tady je sníh. No, tak tam hledá dolů. Ani hovno. Bez přískoku. To dělá schválně. Abys tam dal tu nadletní gumy, víš? A pak se mu líp pojede. Jo. No pro koupy. On si to prohrábne. To ne, to bude brát sluzavku, no. On si těma kolama to, on těma slajkama to právě utáhne. To nevědu ani já, ale. Nemyslím, že to je náprava. A jako náprava, ty ramena. To fakt vypadá na Diffez nebo na Karda nebo něco takového. Satelliták, nebo něco, satelity, nebo něco takového. Ale pokud je to v zápřehu, tak funguje. Jo, pokud je to v zápřehu, tak je to dobrý, jo. Tak víš, jak ono se jinak jezdí, když máš... Tak jsme se shodli na to, že nesmíš ubírat, musel být pořád zápřahu. No. A je tam. Kurja, tak včera jste byli pro ty nápravy, to bylo za sekundu. Panko se připraví jak bizon, vole, nadržený, ale nic. Co tam jsou ty dílky povrát dva? Jo, to nestane, možná. Ale teď mu auto ukázalo, ne. Voda. Je voda, já budu moc jezdit. A ještě mrdne gumu. Ty vole, ale pupíšky.
Jak se otočí, jo, na fletu, že? Co? Když si to nachystám, to děláte machry. To se jde do otáčí. Amatéři. Já jsem říkal, že buď to vydrží nebo ne. Tam jako nebylo moc co. Jestli člověk je motor, každý jednou pojede do chodu, jo.